Moc pro posádky v tomto případě. Pro posádky je absolutně nejhorší, když je nestálé počasí, to možná bude... Do v pořadí páté rychlostní zkoušky. Do dnešní etapy se startuje podle pořadí v mistrovství světa, to znamená, že jako první jede celou etapu Sebastian Ogier, jako druhý vyrazí na trať. To svědčí o tom, že auta jsou na velmi podobné úrovni a nasazení závodníků. Tento tým, tato značka vstoupí v roce 2014 také do boje a je to samozřejmě jen a jen posílení toho startovního pole, které v posledních letech nebylo zase až tak veliké. Pořadí mistrovství světa a pokud tady uspěje, tak se ještě posune výš. Opravdu neuvěřitelné, co se děje. V neuvěřitelně úzkém místě jede Sebastian Ogier v tuto chvíli, tak prostě to je hrozně těžké a hlavně musíte dostat signál nejdřív do vrtulníku, z toho vrtulníku ten signál jde do letadla, které krouží nad celým krajem a teprve poté se ten signál vrací zpátky na země. Když by se asi na smůlu a štěstí nemělo úplně tak hrát, ale zrovna v rally to hraje svoji roli, protože stane se taková věc, že auto před vámi vyhodí v lesní pasáži z koleje, například šotolinové soutěži, kámen, který prostě je připravený přímo pro vás. No a kolikrát jsme to zažili, že Jari Matti Latvala právě takovým nešťastníkem byl, že v podstatě za nic nemohl, ale přesto ze soutěže odstoupil, nebo minimálně udělal pneumatiku, poškodil zavěšený kola. Konec konců to Latvala ukázal i letos v Německu, i když tam to nedotáhl do zdárného konce, ale Latvala se přetahoval o první místo s Thierrym Nevillem a nebyl daleko od svého prvního vítězství na asfaltu. Tak to byl skvělý boj, který samozřejmě potom nakonec léto vyšel, nacovali trať, aby si ji napřímili. Je to oblíbené i proklínané katování. Samozřejmě posádka. Tak ty o katování nechtějí ani slyšet, protože často se jim stává, že už projíždějí po úplně jiné trati, než kterou si napsali. Startují do asfaltu.
světové soutěže a číslo 45 jdeš o to lenovou rally. Tak, takhle se to dá říct, ale samozřejmě tomu číslu 45 už se to rozhodně nelíbí. Sledujeme Sebastian. Večeří a kouká na onboard. Stejně jako my.